do prdele. Princi Tadeusi z Kňouralova. Tímto vás za vaše obcování s druhou manželkou krále trpaslíků Reginou odsuzuji k smrti oběšením. Při hambou každého království, povězte toho mizeru! Popraví! A tvé páže, Courtney, bude za nedovolené spolčování s Deviantem namočen do téru a obalen peřím. Děti, mám alergii, prosím, přestaňte. Prosím, ty obvinění jsou fakticky přehnaný. Došlo maximálně na trochu muckání s docela kratičkým vniknutím. Křičák je jak nechutné. Zaslouží smrt, zahle ho. Hele, Gríne, to není pěkný, ty krvalečná bestie. Trochu úcty zaslouží smrt. Usmaž se klidně v pekle. Sladce spí, princi. Dobř bohom. Podívejte se, vaše veličenstvo, co to děláte? Beru do zaječí, Courtney, nestaň skotačit s těma dětma!